Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Já jsem Káťa a léčím se s chronickou boreliózou a tady na mém YouTube kanále dokumentuju svoji cestu ke svému dřívějšímu, zdravějšímu já. Doufám teda spíš i budoucímu. A vlastně dneska si tady budeme rozebírat důvody, proč možná vám léčba nezabírá tak, jak by možná měla. A vzhledem k tomu, že poslední testy mi zase dopadly o trošku líp než minule, za což jsem strašně ráda, tak vlastně mi pár lidí do direktu psalo na mém Instagramu, kde můžete vidět i moje testy a celou moji cestu, tak mi psali nějaké dotazy, které si myslím, že právě by byly vhodné okomentovat a zmínit v tomhletom videu a právě bych takhle mohla odpovědět možná na vaše otázky, proč třeba u vás ta léčba stagnuje nebo třeba vůbec nezabírá. Samozřejmě každý tělo je jiný, ale budu tady dávat takový ty tipy, které pomohly mně. Ještě na začátek řeknu, že všechny informace čerpám z této úžasné facebookové skupiny a ještě taky samozřejmě z webu borelioza.cz, kde taky najdete strašně moc informací, například i o prvním tématu, což jsou biofilmy. Opakování je matka moudrosti a vlastně když budete užívat antibiotika nebo Boonera, tak vždycky dbejte na to, abyste brali rozbíječ biofilmu. Ten rozbíječ biofilmu je taková, bych řekla, alfa omega všeho, protože když budete brát nějakou léčbu, tak ta léčba se tam tak dobře nedostane. V podstatě už jsme si o tom povídali v jednom z prvních videí, že biofilm je takový plášť, pod kterým se vlastně ta borelioza, ale samozřejmě i candida a další věci rádi schovávají. A v podstatě vy se musíte dostat skrz tu bariéru vlastně nějakým způsobem tak, aby ty léky potom nebo byliny jiný, který berete, aby se opravdu dostali k těm patogenům tam, kam mají. Takže vlastně moje takový ty nejlepší rozbíječi biofilmu jsou lumbrokináza a natokináza. Serapeptáza ta taky rozbíjí biofilm, ale je tady z těch tří vlastně zástupců nejslabší. Úplně nejsilnější, samozřejmě i nejdražší je lumbrokináza a taky samozřejmě na ní bývají největší herxy. Takže samozřejmě já jsem ji zkoušela párkrát, střídám to, takže vlastně si tak nějak vždycky jakoby podle pocitu měním ty věci. Samozřejmě můžete zkusit i monolaurin, ten je taky skvělý rozbíječ biofilmu. Těch věcí doporučují lidi hodně ve skupinách a na jiných jakoby webech opravdu hodně, ale mně se nejvíc osvědčily opravdu tyhle ty produkty. Ještě jenom doplním k tomu monolaurinu, vlastně dávejte si na něj opravdu pozor a začínejte s ním opatrně, protože on je jak na candidu, tak na viry, tak správně i na boreliózu, takže můžou být na to docela velké reakce a vlastně myslete na to, že je vhodný užívat aspoň ty 2 gramy denně. Začíná se většinou na 500 mg a já jsem se dostala nejvíc asi na 3 gramy. Ono je to taky docela finančně náročný, když to berete potom hodně, takže záleží na vás, ale ty 2 gramy jsou taková optimální dávka. Další druhá věc je, že neřešíte cysty boreliozy. Spousta lidí si pořád ještě plete rozdíl mezi cystou a mezi biofilmem. Musíte si to ujasnit a já doufám, že už víte, jaký je mezi tady těma 2 věcma rozdíl, protože cysty má jenom borelioza, ale biofilm může mít v podstatě, bych řekla, jakákoliv bakterie, nebo to může být i třeba candida. A vlastně u těch cyst máme bohužel více omezené možnosti, protože u té vlastně cysty, té boreliozy se to řeší pomocí entizolu, nebo podobného léku, který je na ty cysty určený, a nebo to může být například z přírodní léčby peliněk. Jen si dávejte pozor, aby to nebyl vlastně peliněk pravý, ale musí to být peliněk roční. Vlastně u toho peliňku si musíme dávat pozor hlavně na to, že ho musíme brát vlastně krátkou dobu, protože po zhruba asi 5 dnech vám vlastně začne v žaludku se vytvářet potom enzym, který vlastně může vyrušit ty účinky toho peliňku. Takže já jsem třeba například ten peliněk brala 5 dní a potom třeba 3 týdny jsem to nebrala. Takže ve finále to už se dostáváme podobně, jako je to u entizolu. Tam se to vlastně užívá velmi podobně. Většinou se začíná na těch 4-5 dnech, někdo to bere až 7 dní.
ale vlastně vždycky je to zhruba tak ten horizont 5 až 7 dní a bere se to jednou za 3 týdny. To znamená, že třeba Entisol vlastně si dám 5 dní tu dávku, 21 dní počkám, pak zase 5 dní dávka, 21 dní počkám a takhle to dělám vlastně pořád dokola. Nutno ještě dodat, že se ten Entisol bere 3krát denně a ta dávka se vlastně určuje vám ji jakoby váš lékař, ale já třeba například beru 2 tablety ráno, 2 tablety večer, odpoledne a 2 tablety večer, takže já beru už tu maximální dávku. Já jsem s touhletou dávkou rovnou i začínala, nechápu, kde se ve mně docela vzala ta odvaha brát rovnou tolik, ale musím říct, že to bylo docela prospěšný. Samozřejmě nějaký pulzy jsou horší, nějaký jsou jakoby lepší, vždycky to je taková loterie, ale upřímně jsem třeba daleko větší asi herxy měla na bylinách, jako celkem, jakoby takovej ten dlouhotrvající herx jsem byl vždycky nejhorší na Boonerovi, když jsem začínala. A ještě tady se k tomu váže otázka hodně lidí i ve forech nebo ve skupinách, když budou říkat puls Entisolu, tak abyste věděli, co to znamená, tak to znamená ten cyklus. Jo, takže vlastně, když někdo řekne, že už měl za sebou 10 pulzů toho Entisolu, tak to znamená, že už ho měl 10krát. To znamená, že už 10krát měl těch 5 dní za sebou. Takhle mezi sebou se vlastně vždycky jakoby snažíme zjistit, kdo už kolik měl pulzu a tak dál. A nutno dodat, že nikdy nevíte, kolik jich vlastně musíte ještě mít před sebou. Vlastně každý tělo je jiný, já už mám za sebou asi 11. puls. Měla bych mít za sebou už víc pulzu, jenže jak jsem byla na té dovolený a nechtěla jsem i dávno před dovolenou nějak tělo vystavovat hodně té chemii, takže jsem Entisol na chvíli trošičku vysadila, takže jsem s ním trošičku teď opožděná, ale už jsem zase v plné palbě vlastně v tom svém režimu a teď mám za sebou 11. puls. A musím říct, že mám obrovskou únavu vždycky při Entisolu, a takže dbejte potom i na správný detox u Entisolu, a který je opravdu hodně důležitý, hodně klíčový, stejně tak i kvalitní probiotika. A taková zajímavost u Entisolu, on jak se bere vlastně 3krát denně, tak teoreticky, když tak mě vyvěďte z omylu, ale nemělo by vadit, když ho budete kombinovat třeba s mléčnými výrobkama. To znamená, že pokud si k obědu právě už dávám něco, kde je třeba ta laktóza nebo obecně teda ten mléčný výrobek, tak by to teoreticky nemělo vadit, protože v podstatě funguje Entisol jinak než minocyklin. Další bod je, že zapomínáte na detox a případně ještě i na obnovu kolagenových vláken. Vlastně s tím detoxem je to úplně jednoduchý. Vy potřebujete, aby se vlastně ten detox vázal na toxíny, takže buď na něj zapomínáte, a nebo můžete ho i dělat špatně. Je dost možný, že třeba užíváte špatně ten detox, například někdo vůbec neřeší jídlo nebo ostatní léky a tak dál, což může být špatně, protože vy musíte vždycky počkat, v podstatě, když si dáte nějaké jídlo anebo lék, tak byste měli 2 hodiny počkat, potom si dát detox, což je třeba zeolit, už neumím ani mluvit, což je zeolit, bentonit, něco takového, nebo černý uhlí. A vlastně potom 2 hodiny zase nic nejíte, ani nedáváte Boonera, ani nedáváte prostě nic. Pijete jenom vodu, dáváte si prostě takový ten režim, že to tělo nic nepřijímá, a potom v podstatě po těch 2 hodinách už můžete zase vesele dát nějaký léky, potravu a tak dál. A spousta lidí právě proto z toho důvodu dává detox až vlastně večer, když jde spát. To znamená, že v 8 si dá třeba večeři, pak si dá k tomu nějaký ty léky, že jo? Což je třeba v 8 večer, a v 10 si dá detox a jde spát a máte to vlastně vyřešený. Takže spousta lidí dává detox vlastně na večer, takhle to dělám já. Já jsem to celý rok dělala odpoledne, ale tím, jak vlastně už víc jakoby zase začínám žít a samozřejmě jdu někam na návštěvu nebo na čaj nebo za kamarádkou a tak dál, tak je docela těžký jako odpoledne být ve 4hodinovém okně, kdy si nemůžete dát jako ani čaj, ani prostě nějakou domácí limonádu, prostě nic. Takže z toho důvodu bych vám doporučovala si to sice dávat spíš jakoby večer, že to je lepší varianta. A ještě jsem chtěla dodat, že hodně lidí ten detox fláká, že ho třeba dává 2x, 3x týdně, což je málo, protože pokud berete antibiotika nebo Boonera, tak, nebo dokonce léčíte kandidu, tak tam v podstatě je hodně velký nápor na
na vlastně váš detoxikační systém. Samozřejmě spousta lidí vám bude tvrdit, že se tělo detoxikuje samo, že prostě játra se detoxikují sama a že prostě střeva, že jo, ledviny a tak dál. Ale moje osobní zkušenost, já jsem tomu taky nevěřila, taky jsem si myslela, že to je jako blbost, prostě, že na co si budu kupovat nějaký detox, třeba je to jenom, že to z lidí jako tahá peníze, ta firma a tak dál. Ale třeba zrovna ten bentonit a zeolit, tomu fakt prostě věřím. Je na to hromada studií, vygooglete si ty studie, obnovuje to vlastně střevní výstelku, úžasně to vlastně funguje proti toxinům vlastně třeba skrze kandidu. Zeolit tolik ne, ale bentonit, takže k tomu se ještě i váže další takový dodatek, taková informace, že vlastně každý detox většinou může zabírat na jiný toxiny. Takže třeba na kandidu vám spíš zabere, když ji budete zabíjet, vám vlastně na ty toxiny zabere spíš bentonit a zeolit, ten je zase spíš takovej obecnější, třeba na tu boreliozu a tak dál. Proto já třeba poslední dobou užívám bentonit, protože ten je jakoby i na tu plíseň rovnou a tak dál. Takže samozřejmě je zase trošku dražší. Tak a k té obnově kolagenových vláken dbejte při vaší léčbě na to, aby vlastně vaše tělo mělo dostatek kolagenu, ale takového, který si on sám může dotvořit. Takže nejlepší je užívat vitamin C, co nejlépe přírodní, třeba z acelory a tak dál. A vlastně je to daleko, pro mě je to bezpečnější, než brát přímo samotný kolagen, protože tady se dostáváme k jednomu takovému úskalí, že vlastně jsou dva typy vlastně lidí, kteří vlastně v komunitě boreliotiků věří na to, že já mezi tu skupinu patřím, protože vždycky, když si dám kolagen, tak je mi prostě hůř. Nedokážu to vysvětlit, ale prostě to tak je. Spousta lidí totiž, když vás bolí samozřejmě klouby, tak vám budou doporučovat kolagen, nicméně není to úplně šťastný řešení ve chvíli, kdy řešíte aktivní boreliozu. Takže třeba já ten kolagen doplňuji tak, nebo v podstatě dávám tělu hrozně moc vitamínu C, aby si vytvářelo vlastní kolagen, s tím, že samozřejmě by vlastně teoreticky by neměl vadit dle Bunera hydrolyzovaný kolagen, který v podstatě by to tělo mělo, neříkám jako oblbnout, ale vlastně v podstatě tu borelku by to mělo oblbnout, že to je víc jako přírodní zdroj toho kolagenu jako z potravy, že to prý nějak jako nepozná nebo co, že najednou jí prostě ten druh kolagenu nechutná, jiný by jí chutnal a tak dál. Taky tomu moc nerozumím, ale on to v té knížce líp popisuje. Já jenom vám to chci sesumírovat do tohohle videa, abyste věděli trošičku tu kostru toho, jakoby, o čem chci takhle mluvit i do budoucna tak bych vlastně vám doporučila si tu knížku přečíst. On to hlavně zmiňuje v té novější knížce, která bohužel není ještě přeložena, respektive aspoň není jakoby oficiálně teda přeložena. Tak a dostáváme se k předposlednímu bodu, který je za mě úplně nejvíc důležitý a přijde mi, že tam i já jsem tam dělala strašně moc chyb a strašně moc mých známých tam dělá co nejvíc nějakých přešlapů a tak dál. Takže což je správné dávkování a časový rozestupy. Vlastně když si někdo řekne, já budu brát Bunera 3krát denně, tak prostě třeba můžete to být třeba vy, taky nemusíte, že si jakoby neříkáte vůbec, jestli jste nalačno nebo tak, ale je to fakt důležitý, musíte být nalačno. Je to důležitý, sám Buner to hodně zmiňuje ve svých knížkách a když vlastně vím, že si ráno budu dávat snídani, tak vlastně vím, že půl hodiny před tou snídaní si musím dát toho Bunera. Stejně tak třeba půl hodiny před obědem, půl hodiny před večeří. Takže to je hodně důležité tohle dodržovat a vlastně další takové perličky jsou, že když berete antibiotika, tak opravdu myslete na to, že nesmíte mléčné výrobky zhruba ty 3 hodiny po tom, co si dáte minocyklin, azitromycin. Tyhle vlastně druhy antibiotik opravdu nesmíte vlastně vůbec vystavovat tu kombinaci s tím vlastně s hořčíkem, s mléčnýma výrobkama a tak dál vlastně, takže měl by vás na to i upozornit váš ošetřující lékař a opravdu na to dbejte, protože v podstatě, když si dáte potom nějaký mléčný, vlastně, já nevím, když byste si dali třeba mlíko
hodinu po tom, co si dáte snídani s minocyklinem, když si dáte kafe s mlíkem, tak vlastně vám to vyruší ten účinek těch antibiotik a vlastně vám to třeba nedojde ty první týdny, měsíce třeba a vlastně to, proč třeba ta léčba nezabírá, tak může být případně i proto. Samozřejmě myslím si, že spousta z vás to třeba dodržuje, ale fakt může se někomu stát, že může být nováček a opravdu o tom neví, takže myslím si, že je důležitý furt na tyhle ty věci upozorňovat. Další věc je ještě přímo u Sumamedu. Tam je docela zajímavý, že správně by se Sumamed měl brát bez jídla, aby se líp vstřebal. Ale zase například azitromycin, což je vlastně skoro vlastně stejný lék, akorát to má jiný obchodní název, tak tam vlastně to můžete brát s jídlem. Takže z tohohle důvodu já třeba místo Sumamedu užívám azitromycin, protože to má úplně stejnou vlastně účinnou tu látku, jenom to má jiný obchodní název a můžete to vlastně jíst s jídlem. Takže to je takový jenom tip pro vás, abyste taky třeba věděli, že pokud si dáte snídani a dáte si minocyklin a Sumamed, tak ten Sumamed třeba už může mít horší účinnost a je potom na místě spíše užívat azitromycin. Stejnou výjimku vlastně s tím, že by se to mělo jíst bez jídla, má ještě benemicin, který se užívá na Bartonelu. To, že se vám vlastně dobře vstřebává benemicin, poznáte tak, že máte, není to úplně ideální, oranžovou moč a někdo může mít i oranžový vlastně jakoby slzy, pot a tak dál. Samozřejmě je to hodně individuální, ale s těmi slzami a s tím potem, ale s tou močí je to, bych řekla, takřka 90%, jako určitě možná 99% jako lidí prostě má vlastně ten vlastně symptom, když ten lék užívá, ale zároveň je to i dobrý znamení, že se vám vlastně dobře vstřebává. Ještě se vrátím k tomu Boonerovi. Nejenom, že se musí brát nalačno, ale taky se opravdu musí brát 3krát denně. Nedělejte to, že byste to dávali 2krát denně, je to málo, protože vlastně každá bylinka v podstatě má určitou vlastně časovou, jak to říct, vy musíte dosáhnout ty určitý koncentrace té bylinky. A když si to vlastně budete dávat 2krát denně, tak je to fakt málo. Booner to přece jenom vysvětluje víc profesionálně ve svých knížkách, ale určitě víte, co tím myslím. Každopádně jsou i docela často nějaké protokoly, kdy u něj berete určité bylinky i třeba 5krát denně. Například i takový kryptolepis, ten se myslím mohl i víc jak 3krát denně. Zejména protože se tím léčí i babézie. Takže opravdu, pokud jedete nějaký určitý protokol a řeknete si, že tohle se bere 3krát denně nebo dokonce 5krát, 4krát, tak já si to dám 2krát denně, protože to nestíhám s těma rozestupama různě kombinovat a vlastně dám si tu dvojnásobnou dávku do těch 2, že si to rozdělíte, tak v podstatě je to škoda, protože vy musíte vlastně každý třeba 5-6 hodin tam tu látku vlastně do toho těla přivízt, aby to opravdu udělalo tu práci, kterou má. Ještě taková informace o probiotikách, ty musíte dávat taky 3 hodiny od vlastně antibiotik, takže stejně jako mléčné výrobky. Protože vlastně nechcete, aby ty antibiotika vám zničily ty dobré bakterie, které dáváte do těla, takže na to si taky dávejte pozor. Další taková zajímavost, prokanazol, když budete brát ten den, což je lék na plísně, tak ten den neberte vlastně přátelskou kvasinku Sach Boulardii, protože by mohla vyrušit účinek prokanazolu. To je taky jedna z věcí, kterou hodně lidí může zapomínat. No a poslední bod je, že podceňujete psychiku, podceňujete spánek a podceňujete stravu. Samozřejmě tyhle ty věci jsou takový obecný klíč ke zdraví a tak dál a u boreliozy to platí dvojnásob. Vím, že mě se to teď lehce říká, když už je mi třeba nějakým způsobem trošku líp, ale snažte se opravdu na ty věci dívat. Já vím, že to je strašně jako vtipný pro někoho, jako vůbec si tohle představit, nebo nereálný spíš, ale zkuste na to myslet pozitivně, že vlastně jsou lidi, kteří se dostali aspoň třeba na 70% svýho já zpátky a samozřejmě vidět to trošku víc jako reálně, ne úplně černě, že se jako nikdy nevyléčím a tak dál, protože ta psychika dělá strašně moc. A opravdu já od té doby, co jsem se nastavila v té hlavě, že se prostě vyléčím, protože to prostě vím. A když se nevyléčím, tak se dostanu na 80-90% svého stavu a pokud tam bude jiná varianta, tak s tou se nesmířím. Prostě tam budou tyhle 2 varianty, já vím, že to tak bude a prostě se do tyhle fyzické jakoby
prostě se do tohle fyzického stavu dostanu. Ať to bude stát cokoliv, je to tak nastavený, dělám všechno pro to, aby se to stalo, takže prostě bude to dobrý, já tomu věřím. Samozřejmě musíme tomu jít naproti tou léčbou, budu řešit biofilmy, budu řešit do toho třeba nějak i stravu, nebudu samozřejmě každý den jezdit do mekáče a tak dál. Tak mi věřte, že jednou ten úspěch musí přijít, aspoň minimální. Zkuste si napsat na papír, jaký věci se vám třeba zlepšily za tu dobu, co jste třeba vlastně tu cestu trošku ušli. A věřím, že aspoň jedna věc, zejména pokud berete Boonera, tam určitě bude minimálně s tím, že máte třeba lepší psychiku nebo spánek a tak dál. Já třeba, když jsem začínala brát Boonera, tak jsem měla bolesti furt hodně velký, ale začala se pomalinku po třeba 3-4 měsících, co jsem užívala ty byliny, tak se začala lepšit strašně moc psychika a spánek. To mě strašně nakoplo a najednou se začalo potom už jako zlepšovat i to ostatní a ono to opravdu potom jakoby se celý začne jakoby zlepšovat, ani nevíte jak, takže já věřím tomu, že opravdu tyhle ty věci jsou hodně propojený a stejně tak i strava, samozřejmě každý tělo je originál, ale to už jsem tady trošku naťukávala, že nebudu prostě jíst každý den žádný prasany, když chci být prostě zdravý člověk. Takže to máme pro dnešek všechno. Ještě jednou si to zopakujeme. Takže biofilm, cysty, řešíme detox a vlastně obnovu kolagenových vláken, správný dávkování a správný rozestupy a samozřejmě psychika, strava, spánek a tak dál. Takže to bylo zase takový trošičku obecnější video, protože vlastně tohle jste si nejvíc odhlasovali na Instagramu. Já budu i ráda, když mě na tom Instagramu budete nadále sledovat. Tady budu taky moc ráda za odběr, za like a za komentář a já vám vlastně držím palce samozřejmě při té vaší léčbě a doufám, že se zase brzy uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte krásně. Ahoj!